Řekněte mi, co uděláte v případě, že uslyšíte střelbu na veřejnosti a máte u sebe legálně drženou zbraň? V případě, že uslyším střelbu na veřejnosti, tak pokud jsem samozřejmě blízko, tak hned jako první kontaktuju policii, plus vlastně budu se snažit vlastně odzbrojit jako kdyby toho střelce, případně vlastně ho střelím do nohy, abych ho prostě zneškodnil. Určitě střelíte do nohy? No případně, abych ho prostě cokoliv... Dobře, případně, řekněme, že budete muset vystřelit. Měl jste zdravovědu na škole? Ano. Dobře, a víte, co je v noze? Jasně, no. Největší tep na celém těle. Jasný, jo, jako... To je těžký, to je prostě podle situace, jo, to je těžký, jako pokud ohrožuje fakt třeba jako děti a to jako, co byste udělal vy jako takhle v tomhle případě, jo, byste nechal zastřelit ty děti? No já bych ho střelil do hlavy. No, 18. Dobře, ano, byste, ano, máte pravdu. Ne, tak ne, samozřejmě ne, to bylo otázka, co bych udělal já. Ne, tak... Jo, ano, rozumím, jo, jako... Ozbrojil bych ho prostě, no zavolím policii určitě. Nejlépe třeba tři do té ruky, ve které zbraň drží.